Zkusíme to, já udělám než takový úvod, víš, jako. Jo. Tady se mi to hejbl, ty se zabudl, takže v pořádku. Můžu, jo? Můžeš. Zdravím vás, přátelé, vítám vás u dalšího dílu Hraček speciálu. Dneska opět rozhovor a tentokrát se Standou Papežem. Čau, ahoj, Stando. Ahoj, ahoj. Standa je stavitel kytar, dělá servis, je podle mýho názoru jeden z nejlepších tady. A jsme tady prostě proto, aby jsme se podívali na ten jeho příběh, jak se k tomu dostal a podobně. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Tak jo, Stando, začneme vlastně, jak začal ten tvůj životní příběh. To by mě strašně zajímalo, jak ses vlastně dostal k výrobě kytar. No, po revoluci jsem se učil kuchařem, protože se strojní průmysl, když se zavírali veškerý fabriky, tak to bylo bídný. A vlastně na vojně jsem, nevím, proč mě přidělili do kuchyně, takže tam jsem k tomu čuchnul a vlastně jsem zjistil, že to zase takový problém není. No, pak jsem vařil v nemocnici nějakou dobu, a to bylo blízko do rockového klubu Mlejn, což byla po revoluci pro mě věc, že najednou se dalo chodit někam součit na kytaru. A tam jsem se seznámil vlastně vůbec s tou prskou galerkou, což bylo naprosto neuvěřitelné. Najednou jsem u stolu seděl s lidma, který jsem vzal jenom z televize nebo z nějakého undergroundu. No a mezi nimi byl Petr Jurkovič, který stavil kytary a tenkrát někoho k sobě hledal. A já jsem k němu chtěl přestoupit na kytaru, ale on říkal, že to nestíhá, že vlastně nestíhá už jako kytary, takže no, mě to zaujalo, takže a zrovna mě to jako bavilo, takže jsem takže jsem vlastně k němu začal pomáhat, když jsem mě dělal, já nevím, jak dlouho, půl roku, rok, jen tak jako zadarmo, v kuchyni se dělal krátký, dlouhý týden, takže jsme to takhle střídali. No a pak vlastně jsem ho přesvědčil, moc mě vybral, začali jsme dělat spolu. To je super. Já předpokládám, že to učení u Petra Jurkoviče bylo pro tebe naprosto zásadní asi v tom, co děláš dneska. Ale bylo strašně, zpětně vlastně mě asi jako by bylo jedno, jaký řemeslo dělám. Bavilo mě ta kuchyň, řemeslo mě baví hrozně moc, dětkové byli řemeslníci a tak dále, to bylo jako úžasný. Ale Petrova osobnost, ten byl prostě fantastický člověk, jako. Co se týká té práce, toho nadšení, jako to bylo neskutečné. Já jsem s ním zažil věci, které vlastně to bohužel nezažil ani jeho děti. Prostě, co jsem tý by zažil já. To bylo úžasné. Jako ty jeho kytary do dnešek, nebo dneska už jsou v podstatě legendární a jako sběratelský nástroje. Jako ty jsi trošku na to mě odpověděl, protože ty jsi studoval na kuchaře. A já jsem vlastně si říkal, že když děláš takovouhle práci, tak musíš být samozřejmě nějak zručený a musíš mít vlastně vztah k té technologii a znát ty věci. No to ne, tak ono to bylo tak, že dřív, že jo, jeden děda byl hodinář a zlatník, že jo, druhý děda dělal letecký modely, kolejový železnice, že jo, já jsem v roce, nevím, 80 nebo ještě možná míň, nevím, měl prostě letadlo na vysílačku. Rozumíš, děda to měl prostě, to byly tyhle ty věci, letecký model a tak dále. Takže to mě provázelo a to řemeslo mě bavilo vždycky. Seděl jsem kolejiště, úplně jako šílený prostě. Jo, takže věc. To máš v krvi, to je prostě rodinný dědictví. No, mě to baví. Dědictví. No, mě to baví a udělal jsem si strojní průmku a tam to je základ jako všeho možného, že? A když pak chceš, tak na to můžeš stavět. Takže ty máš vlastně dvě školy, byl jsi studovaný kuchař a pak ještě... Ne, já mám nejdřív průmku a pak jsem se vyučil kuchařem, protože kdo měl maturitu, tak si mohl za 3 měsíce vyučit kuchařem, dostal si živnostňák a zároveň si mohl udělat rozdílový zkoušky na živnost. Počkej, takže doma vaříš třeba? Hele, tak teďka už jako v sebeobraně, no, ale jako když zdraví nepřálo, tak jsem vlastně jako docela vařil, protože jsme si to otočili s manželkou. Jasně. Jo. To je zajímavý, no, to jsem vůbec netušil, že ty jsi vlastně taky kuchař. Protože to tak jako vzniklo a vlastně mě to jako baví, odpočívám si u toho, no, když už teda, ale... V kterým roce se začal vlastně dělat kytary, nebo vlastně učení, třeba učení u toho Petra Jurkoviče, kdy to začalo? Ty hele, já se můžu podívat tě od té doby, vlastně o rok dřív, než mám živnost nějak, a ten mám, nevím, těho fakt nevím, to bych kecal, 96, nějaký, něco takového, nevím přesně. A když jsem asi Petrovi přišel, tak on měl v té době vyrobených asi 9 kytar odevzdaných. Takže to byly taky pionýrský začínky. Servis vlastně začínal vůbec, jo. Servis nebyl nějak jako vyřešený.
Lakovna vlastně nebyla vyřešená, tyhle ty věci. A ty jsi dělal s Petrem jak dlouho vlastně společně? No do roku 2000, myslím, že od roku 2000... Jsi se osamostatnil potom. No, jsme se rozešli. Je tam taková, taková mrtvá, takový mrtvý období, kdy vlastně jsme byli furt ještě v jedné dílně, ale už jsem vlastně jakoby dělal na sebe. Na sebe. No. Ty kytary stavíš, děláš servis. Jaký je vlastně poměr mezi stavěním a servisem? Hele, prací to vychází půl na půl. Já se snažím ten servis dělat a držet, protože za prvý mě to baví. Baví mě lidi hrozně. Baví mě muzikanti, že jo. Ty jsi ke mně přišel vlastně a nemusím prodávat zakázky. Stejně jako s tebou, že jo. Ty začátku, že jo. Klasika. Nedůvěra. Jo. No. Nemyslím to zlé. Nebo ostražitost. Řekněme ostražitost. Je to tak. Jo, takže to došlo přesně s tebou, to tak bylo, že jo. Tak jsem říkal, hele, dobrý, jak mi dejte jednu kytaru, takovou nějakou střední. Já ji dám dohromady, když vám to bude vyhovovat, budete spokojený, jdem dál, když ne, tak se obrátit na někoho jiného, co riskujete, že jo? 2-3-4 tisíce, víc ne, že jo? Takže vlastně to je to, že mě jako tohle baví a já se nemusím těma kytarama prodávat, protože já to jako neumím, já bych... Mě baví ta živnost, baví mě prostě ty kytary, to mě baví, ale ten biznis mě jako strašně sere. To jako neumím, to je prostě... Do toho se musím nutit. No. To vlastně dělám jenom proto, abych mohl tuhle práci dělal. Takže velmi často se stává třeba jako u mě, že přijde k tobě člověk a dá ti kytaru na servis a za nějakou dobu si u tebe kytaru nechá vyrobit. 99%. Takže to vlastně funguje. Jo. Takže ten servis ti vlastně dělá takový promo. Určitě. Ale zase jde o to, že kdybych nedělal servis, tak třeba vyrobím 20 kytar za rok. Jo, kdybych teda fakt jako letěl. Ale to je málo lidí, to mě nebaví. Jakoby já mezi těma lidma jako chci být. Jasně. A kolik vlastně těch kytar za roku děláš? Ale prosím tě, teďka to byla teda fakt bída, to bylo taky pekelný. A většinou, když byly normální roky, tak 9 až třeba 12. No to záleží. Když máš tele, strata, to jde. Ale pak, když někdo chce lespole s interziema, no tak najednou místo toho postavíš 3 straty. A pocítil se třeba nějak vliv covidu? Jako? Jo, to bylo strašný. Na začátku to bylo peklo. To jsem fakt jako... To bylo špatný, protože spousta lidí vlastně, jak se to zastavilo, celý muzikanti, že jo? No to by to budu vyprávět, jo. Tak to bylo peklo, pak začali volat jako takový ty lidi, kteří fakt ty prachy mají, řekli, hele, já jedu dál, mě je to jedno, jo, mě živí farmaceutická firma, já jsem v pohodě, ale stejně, 3 děti doma najednou, takže já jsem to fakt jako zavřel na nějakou dobu, ty sám jak marodím, tak mě přišlo i jako blbý prostě vůči paní primářce, která se o mě stará, jako to chytit, jo. Jasně. Víš, i jako ty lidi, kteří se o mě starají vůči ním. Takže já jsem fakt jako na začátku to fakt zaříz a hotovo, zavříno. A pak to bylo, pak se to strašně posouvalo, zavříno, otevřeno. Vy lidi objednaný nepřijeli, báli se nemocný. Bylo to teda, ale furt bylo to, že neplatíme, mám to doma, že jo, neplatíš nájem, neplatíme hypotéku. Takže vlastně jako se nevydělalo, ale vem to čert. Měl jsi třeba nějaký zrušený zakázky kvůli tomu? Měl, určitě měl. Co se týká servisu, tak to spadlo na jednu chvíli úplně jako na nulu. A pak se začalo jakoby přetáčet, že najednou zašli všichni. Jo, on to taky vlny různý, jo, a vždycky říkal, jo, super. Pak zase to zavřeli, zase to spadlo, jo. Takže jo, a pak bylo chvíli, to bylo hrozně moc. A jak to otevřeli, tak to bylo strašně moc. No ono se dělali některý studia, že jo, který zavřeli, tak řekli, hele, můžem jako servisovat, jo. No a oni zavřeli okresy, že jo. Ty jo, výborně, že jo. No já bych se určitě vrátil teda jako k tomu, proč tady teďka vlastně sedíme. Ty děláš kytary, děláš servis, děláš elektrické kytary, to všichni víme, ale děláš třeba i akustické kytary. U akustických kytar jenom servis. Protože každý rocker vůzmen má doma akustiky, takže tam opravuju to samé, co na elektrických. Jako neumím opravovat ty skříně, to jako neumím, to chce houslaře nebo opravdu někoho, kdo to dělá, to je úplně jiná disciplína, to se fakt musí umět. Takže do toho nejdu a nějaký ty pláčky tady usázali, to samozřejmě jako kámošem tady, do toho se, na to si troufnu, ale... Pádl. No jasně. No. A třeba baskytary děláš? Vyrábíš? Jo, jasně, ty jdou hodně, to funguje. A jo, dělám to. Já jsem vlastně za tu dobu, co k tobě jezdím, tak jsem ještě neviděl, že bys tady měl na stole. Ale je to asi jako 1:10 třeba. Jo. V poslední době se vlastně ta kytarová hra a ty požadavky těch hráčů na ty kytary posouvají dál a dál. Už jsi zkoušel třeba multiscale kytaru? Hele, tu jsem neskoušel, protože... To je, na spoustu věcí bych si chtěl jako vyzkoušet, vrhnout se do toho, jenže jak té práce jako je hodně, tak já nemám čas jako testovat. Jo. Že na 2 měsíce zavřu a budu si jako něco vymýšlet. Jasně.
Ale to znáš to sám, něco se ti rozbije ve studiu, potřebuješ to hned, točíš, hodina něco stojí. A já vás mám těch oveček jako pár a vlastně nechci, jo, beru to jako službu, a jo, a nemám na to jako úplně prostor, jo, ani se sem nevejdu. A zrovna co se týká toho multiscalu, tak to je věc stará 30 let třeba. Jasně, ale vlastně se to začíná prosazovat ve větší míře. Protože padly patenty. Až teď. No. A hlavně se teďka používají takový ty extrémní podladění, že jo. Vlastně dneska ty kytary skoro suplují až baskytaru a baskytara hraje frekvenčně vejš než ty kytary. Vlastně je to asi daný tou poptávkou, jo. Tam je spíš problém se jako zase, je potřeba se na to podívat z nějaký rentability, jo. Já už prostě nabízím takových věcí, že když do toho ještě vstoupím tady s tím multiscalem, tak to je hotovo, jako. Už to, jo. Jsi mi vlastně trošku odpověděl na tu další otázku, kterou jsem měl připravenou, že experimentuješ nějak v konstrukci těch kytar, jako že si zkoušíš třeba věci, nebo se spíš držíš těch zavedených postupů? Já jsem strašná konzerva, držím se zavedených postupů. Mě to strašně baví, to, že jak to ty dětkové dělali poctivě, pořádně a jak jim to hraje do dneška prostě ty kytary, jo. A dneska, ono těch posunů jsem zažil za těch 30 let strašně moc a málo co jako opravdu přežilo. Teď se zdá, že ten multiscale jako, že poběží, že opravdu to vyhovuje jako hodně lidem. A jako jo, takže mě to zaujalo už před roky, ale tam prostě opravdu musíš to u mě. Zná ty úskalí a to chce postavit ty pár těch kytar, vyzkoušet to. Jo, a hele, já jsem malinký, pomůže velká firma, která jich udělá 50, vyzkoušej to, jo. Ono je to asi docela i časově náročné, si to otestovat a postavit si třeba prototyp nebo něco. Používáš radši ty klasické materiály, protože dneska jsou populární takový ty kytary z těch vzácných dřev nebo z těch takových exotických dřev. A používáš spíš jako radši klasický, anebo děláš třeba i z nějakých takových... Tady záleží na poptávce, to znamená, pak, když zákazník něco potřebuje, k tomu odpovídá materiál, tam není co. Je to o tom, že spíš já mám svoje dříví, o kterým vím historii, můžu ho nabídnout. Rozumím. To je základ. Neumím si představit, že prostě nebudu mít nic a když přijdeš, tak já někam zavolám do Kanady a oni to pošlo. Já netvrdím, že nemají dobrý dříví, ale musel bych tam mít fakt kluka, který to pro mě udělá, vybere to a pošle mi to. Protože se mi prostě stalo, že přišel šmejt a já jsem to musel zaplatit. Jo. Takže říkám, hele, tak a to se stalo a kašlu na to prostě. To. Takže máš svý ověřený dodavatel dříví? Mám kamarády známí, kteří vědí, na co to chci a nemají potřebu mě nějak, vědí, co to je a neudělají si, neskazej si jméno. Zavolají mi, řeknou, hele, teď se mi to stalo třikrát po sobě. Vybíráš si kus od kusu, anebo dostaneš dodávku a z ní potom vybereš to nejlepší? Hele, záleží zase ty lidi, který mi to schánějí, tak je nějaký objem dříví, nechaj mě z toho vybrat, protože vědí, že já si vyberu jen to nejlepší a zbytek zdělají na nábytek. Jasně. A měla jsi třeba někdy požadavek, že ti někdo přines nějaký svůj materiál nebo nějaký třeba že nějaký trámy nebo něco a z toho vyráběl si kytaru? Hele, dal jsem to jednou pro kamaráda, který měl opravdu starou lípu. Tak z toho jsem udělal tělo, jinak z toho nedělám, protože na to není záruka. Jasně. To se furt motá dokola. A stalo se mi i u lidí, kteří jako mi dodávají dříví, tak si dodal na krk svoje dříví a já říkám, hele ne, já ti to udělám z toho, co mám od tebe předtím, tohle založím. Ne, to je perfektní. No a malinko se to pohnulo, protože prostě pak z něj vypadlo, že vlastně to bylo v garáži a tak dále, tak dále. No. Takže tam jde o to vybalancovat. Já jako z nějakých starých trámů, ty trámy se dělaly většinou smrk, borovec, něco takového. To by musel být javor. Jo? Já nevím, ale mám z toho trochu dojem, že ty dřeva, které vlastně jako nehrály, hraje ološe, lípa, jasán, mahagon, čo tyhle. To dobře, když je tohle starý, tak to i hraje. Ale nějaký starý jako bůk, to jsem tady měl krky bukový, myslím si, že to bylo mrtvý, já z mýho pohledu. Ale chápu, že ty lidi proto mají. Ale já se tomu nevinu, já to jako takhle postavený jako nemám. Já chci, aby to i hrálo, jo. Já vím, že spousta lidí to dělá z nějakých jakoby citových pohnutí, že třeba ten materiál je třeba z nějakého domu, kde třeba vyrůstali nebo tak. Vím, že pořádku. Z jakého třeba nejdivnějšího materiálu si dělal kytaru? Já jsem konzerva, já si divný materiál nedělám. Neděláš divný věci? Divný věci dělám. Měl jsem teďka zákazníka, který teda si nechává dělat hodně divný věci, ale u něj on to má tak vymyšlený, že v finále to divný vůbec není. Takže to je jako super a to mě jako baví. Ale pořád to, ten materiál musí mít nějakou, jako musím věřit, že to bude hrát.
nejdivnější tvar. Já jsem třeba viděl, že se dělal traktor. No traktor, to už je snad 20 let. Prosím tě, nejdivnější tvar jsem dělal takovej, tomu říkáme drak. To je jako drak a pak jsme dělali jakoby od Gibsona, taky ještě jako zvláštní věc pro toho samého člověka. A to jsou divnotvary různý, ale vlastně pořád vlastně to hraje nějak jako, to má nějaký konkrétní jako zadání. Jo. Mě vlastně jako baví, mě se nechce stavět věci, které jako jsou sice, hele jo, já se nad tím zabrečím, ale vlastně na to nejde hrát. To, nebo nehraje to, víš, chci, aby to fungovalo. Jasně. Zajímalo by mě třeba, jestli máš nějaký oblíbený typ kytara, který vyrábíš radši než ty ostatní. Ale mám rád Stratocastery. Mm-hmm. Ty jsem dřív neměl rád vůbec. A já jsem vyrostl jsem na Ibanezech na RGčka. Takže to RGčko je pro mě jako srdcovka, tam jsem doma, jako, to mě baví hrozně. Takže to si rád jakoby dávám. A vlastně postupem času jsem, vlastně, že bych neměl rád nějakou kytaru, to vlastně asi úplně jako... Já jsem to myslel spíš tak, jako, že třeba něco ti jde líp, nebo spíš jako, že... máš pocit, že ta kytara prostě je lepší v tom smyslu, že jo. To prostě líp hraje. Hele, po těch letech jako už to nemám, jako že bych prostě dělám co se týká prostě lepený krky, šroubovaný krky, nedělám průběžný krky. Hmm, to prostě vím, to jsem, no já nemůžu mít. A tam jde spíš o to, že nemůžu, jak jsem malej, já nemůžu mít ty polotovary na všechno. To už je takovýho dříví. To jako nejde, to nedokážu jako udržet v kázni. Hmm. Takže to je z toho důvodu. Takže ty průběžný nedělám. A tak jako, ale jinak vlastně jako všechno. Hele, je to spíš o těch lidech. Když chodí fajn lidi, tak děláš pro ty lidi, to úplně jako jiný, jsou v pohodě. To je o těch lidech. Takže i když ten člověk přijde a chce něco divného, že jo, tak vlastně ti to nevadí, protože je normální. No, ty asi narážíš na tu moji kytaru, že jo? Ale to dopadlo velmi dobře. Každý, kdo ji chytne do ruky, tak se mu strašně líbí. Ale je pravda, že jsme s tím bojovali ze začátku trošku. No jasně. A mně se právě na tobě líbí, že ty jako nikdy nehodíš tu flintu do žita, že furt jakoby vlastně jsi takový hodně optimista tady v tom, nebo aspoň se tak tváříš. Ne, ty jsi ji nehodil do žita. Rozumíš, ty jsi to nehodil do žita. To víš, že jednou za 10 let se objeví nějaký jako vůl teda, který po prvním setkání, přestože mu všechno vysvětlíš, tě o půlnoci pošle hnusnou SMSku s prostou, no tak samozřejmě v tu chvíli jako vejku škrtám, jo. Mažu. Protože to jako mě nezajímá takový lidi a to stačí, aby to udělal jednou a už se nesmí. Takže ty jsi nehodil flintu do žita. No tak kytara hrála vždycky skvěle, akorát na začátku hrála trochu moc, no. Brzdili. Jsme ji trošku zbrzdili, trošku jsme ji uspali a pak je skvělá teďka. Jako no. Je to ta dynamika a teďka zrovna mám zakázku a chlapíkovi se líbí právě tohle to strašně moc a já se mu snažím vysvětlit, že ne. Říkám to na ní. Vím, že se mu to líbí designově, ale prostě i váhově všechno by mu sedělo, ale vím, že by s tím zvukem hrozně bojoval. Tak ho přemlouvám, jako no, prostě nedostane to prostě ze mě. Tak to mám teda takovou vzácnost. Ne, nebo to nejde, ale no, vzácnost máš každopádně, ale jako zase jsme u toho. Jestli chceš prostě guláš, tak si to nesmíš udělat s pravý svíčku. Tak Stando, já bych teďka vlastně udělal takovej, jak to říct, takovou příručku pro lidi, který třeba se jim zalíbíš a řeknou si, jo, já bych chtěl kytaru od Standy, tak vlastně, když za tebou někdo přijde a bude chtít od tebe kytaru, co je vlastně ta první informace, kterou od toho člověka potřebuješ vědět? Hele, mě vlastně vyhovuje už před první schůzkou, jo, většinou ti zavolají nebo napíšou, je dobrý do mailu napsat jako pět až deset nějakých jednoduchých odrážek, hele, tohle chci, pak 5 až 10, to nechci. Plus fotky, tohle chci, to se mi líbí, tohle už nechci. Jo. A pak, když přijde na první schůzku, že vlastně víme, na to se hodí cena, aby jako vůbec věděl, že chce přijet, a že já chci pro něj dělat. a potom vlastně už přijede a já jsem připravený na ten konkrétní jakoby úkol, aby jsme tady zase něco netáhli z paty. Takže, jestli to vůbec dělám, jo, jestli jsem schopný dodržet nějaký termín, tě občas lidi napíšou, že hele, do Vánoc. No, to samozřejmě, to je těžký. Když ti řeknou v listopadu, tak... No, to je těžký. Takže ty dostaneš vlastně takovýhle jako tahák vlastně k té kytaře a co je vlastně ten další krok? No, já musím zásadně zjistit, jestli se snoubí nebo pasuje na sebe to, co se mu líbí designově a to, co chce za zvuk. Jo, to bohužel dost často s lidem líbí nějaká kytara, ale chtějí úplně jako jiný zvuk. Jo. Ano. Typicky
typicky je to trošku o tom, že třeba to, co máš ty to tele olšový, tak to hraje samo. Že? Hmm. Tady, já se říkám, že to je trumpeta. Ale potom někomu se líbí třeba typově lepený sandwich, že jo, všechno je to hezký, ale pak je to prostě trošku profesorský. A to je prostě, to jsme jindě. Hmm. Já si myslím, že vlastně v tuhle chvíli přichází na řadu třeba i jako výběr materiálu. Necháváš to na těch lidech, anebo vlastně spíš do toho mluvíš ty? Hele, je to zase o vzájemný jakoby spolupráci, protože spousta lidí má třeba rádo javorový krky, a tak se rozhodne, že si nechá udělat palisandr pro jednou. No a pak jako, a mně to přijde svý, ono záleží, jak zní zadání, jo. Někdo má, nevím, 10 kytár a chce 11 tu samou. A někdo má 10 jiných a potřebuje k tomu něco, jo. Takže vždycky je potřeba se rozhodnout, jako, hele, stavíme jako jedničku nebo dvojku, jo. Jak to máš, co chceš. Takže jako to je potřeba se rozhodnout, jo. Jasný. To je vlastně, a stalo se mi samozřejmě, že kluci přišli a řekli, hele, já chci prostě javor, na všem mám palisandry. No a pak říkám, byl nešťastný, tak jsme mu udělali obrácení. Jasně. To prostě... Já vím, že třeba já jsem to udělal tak, že jsem ti vlastně řekl, jak chci zhruba, aby ta kytara hrála, a ty si vlastně podle toho vybíral ten materiál, že do toho jsem ti jako moc nekecal. No jasně, takže... to je dobrá varianta. No. To je běžnější, nebo? Hele, musí to být vždycky na dohodě. Prostě to musíš vycítit. Ale opravdu funguje to, jako co chceš. Chceš to, co máš, a nechceš to uhnout, nebo chceš něco jiného. Kolikrát i řeknu lidem, hele, běžte si to jako normálně, běžte si koupit ten typ. A když vám bude půl roku vyhovovat scalloping, typicky, že jo, no, s tím, jo. Říkám, hele, ne, jděte si to koupit. No, já to si ne. Prostě kupte si to někde prostě volítaný, a když mi po půl roce řeknete, že vás to baví, no jasně, za 2 měsíce to prodá, protože zjistí, že to vůbec... Tak kdybych chodil v cizích botech, jo. Vím, já jsem to zkoušel, taky mi to úplně nesedělo. No. A vlastně v tuhle chvíli ty začneš třeba nějak vyrábět. A kdy vlastně přichází ta první chvíle, kdy potřebuješ tu konzultaci od toho člověka? Kdy přijde a řekne ti, jo, jdeš správným směrem, nebo tohle to ještě není úplně Hele, ono. Tam se řeší vlastně tvar krku, šíře krku, to se už řeší všechno předtím, to musím vědět. Většinou si buď něco půjčím, nebo lidi přivezou kytaru, kde jsou spokojení. Přeměříš. Už vím, co říct, aby si na to dali pozor, jo. Jasně. Kolikrát, když nikdo neví, řeknu, hele, tak si dej rok, vymýšlej, přemýšlej. Jo, fakt jsou lidi se ozvou za 3 roky, za 4 roky, za 2 měsíce. A osahaj si to a věděj, co mají hledat, jo? Když jim jakoby řekneš. A samozřejmě to je s lidma, s kterýma vím, že budeme spolupracovat, jo? To by zakazoval každý, no tak to by mě umlátil čepice. Ale a pak přijede vlastně ve chvíli, kdy chci, aby teda ten krk se vzal jako do ruky. Jenže ono, je to právě tak, že když tam nejsou ty struny, nemáš to celý na těle, nemůžeš si na to hodinu zahrát, stejně víš prd. A dělám to v podstatě ručo, pořád jakoby ta finálka je ruční, jo? Takže k tomu jsem se právě chtěl dostat. Ty vlastně ty kytary vyrábíš v podstatě celý jako ručně, že jo? Není hele, tam nějaká jako masová, ne, nebo masová, jak to říct? Teď jsem koupil v loni CNCčko malý, protože už prostě jsem se potřeboval posunout. Chtěl jsem něco jiného. Už jsem cítil, že vlastně tady v tom vezmu rašplio, je to dobrý, ale vlastně už to na mě bylo moje té práce, najednou přišlo hodně už. Rozumím. A taky jsem se chtěl jakoby učit a chtěl jsem to celý nějak jako posunout a tohle nějak jako přišlo. Takže vlastně já si to hrubuju tady na tom. Ale protože já nechtěl jsem uhnout, vlastně největší potíž moje byla neuhnout z té cesty, ty skvělý práce, kterou vlastně ty dětkové dělali. Jo. Já jsem nechtěl přeskočit, když se koukám na ty různý videa na YouTube, že, tak zjistíš, jak si ulehčují práci. A to já jsem neudělal, takže jsem si strašně jsem se jako to... No ale teď to mám jakoby, jakž tak dořešit, ještě se budu učit leta, jo. Ale mám to vlastně dořešený, že vlastně jsem neporušil tu tradici, toho postupu, ale místo té rašple mi to udělá ta mašinka. Jasně. Což mě ušetří šlachy, protože já dřív, když jsem byl s Petrem, tak já byl schopný natvarovat 2 krky a večer seřizovat a ještě s nima jet prostě na kšeft, jo. Teda tahat bedny, jako nehrát, ale... A dneska já udělám krk, tak 2 dny si nezahraju už, kým mám běh, jo. A vlastně tohle mi zaklaplo do sebe a má to smysl. Jo, ono to jako dává smysl samozřejmě, ale třeba, jak děláš třeba hmatníky nebo krky, to děláš taky vlastně, to děláš ručně. To jsem dělával ručně, teďka ještě mám nějaký zakázky, který jako dodělám ručně, tak to jsem všechno dělal ručně, máš, hele, jak se dělaly formy, že jo. Měl si šablonu, škrabátko, tuhu, zaškrábal zase, jo, furt dokola. Klasickým škrabákem, takhle to dělám já. A do dneška to takhle kontroluju.
Já předpokládám, že ten proces vlastně to zabere nějakou dobu. Stalo se ti třeba někdy, že zákazník přišel, kytara byla v podstatě hotová a on ti řekl ne, to mi jako jo. Nesedí. Jo, stalo se mi to jednou, ale to bylo taková zvláštní situace. Ta kytara je do dneška v jednom studiu a občas mě pozdravují profíci. Takže jasně, hele, je to zase o tom prvotním plánu, buď si s lidma sedneme a buď to funguje, nebo nefunguje, dneska už to vlastně střídám v počátku. Jaká je vlastně potom šance, že ten hotový nástroj třeba ještě můžeš nějakým způsobem předělat? Hele, není, v podstatě není. Hele, ne, to v tom procesu, už na začátku poznáš, jestli ten člověk, to je o tobě, že jo? Jestli ty se s tím srovnáš, protože ten nástroj, když odsaď jde, tak nic neumí. Asi jo. To, že tu kytaru odvezeš, tím začínáme. Tím nekončíme, tím naopak se začíná. Že? Tu kytaru jste už viděli v některých hračkách, jsem na ní hrál, je to opravdu jako fantastický nástroj. A když mi ji Standa udělal, tak jako byla to láska na první pohled, na první šáhnutí, ale musel jsem se s ní taky jakoby zžívat, protože už i ty moje požadavky, které jsem na tu kytaru měl, tak vlastně byly tak netypický a tak jako vlastně... Že jsem musel maličko vlastně se naučit s tou kytarou zacházet. Pokud děláte něco takhle experimentálního, ale jakmile do toho vlastně a potom jako se dostanete, tak to vlastně začne fungovat. No. A je to super nástroj. Je možná nejlepší, co mám vůbec ve své kytarové sbírce. Hele, tam to je o tom, že jestli se chceš posunout nebo nechceš posunout a jestli to uchopíš nebo neuchopíš. Zase je to o tom muzikantově. Absolutně. Vlastně to já s tím... Hele, ono... Já si to nepřipouštím, ale ty hraješ, ty něco tvoříš. Jo? Já to můžu připravit, jak chci, když ty nebudeš chtít, tak já se tady můžu poskočit. Já jsem třeba měl období, kdy jsem vůbec nemusel jako Stratocastery třeba. A teď jsem se do nich úplně zamiloval. A ono je to o tom, že té kytaře musíš dát šanci. A to byl přesně ten případ té kytary od tebe. Pak jsme tam, jak jsem říkal, řešili nějakou takovou tu věc, že ta kytara prostě hrála tak strašně moc, že jsme ji museli trošku jako sejmout. Ale pokaždý, když ji vezmu do ruky, tak z ní cítím takovej, je to taková fakt jako speciální energie a tu kytaru miluju. To je. Protože já si myslím, že je to daný už tím dřívím od začátku. Prostě od začátku, když se tomu věnuješ až do konce a děláš to prostě poctivě a funguje to a dáváš tomu tu energii, tak se tam prostě ta energie někdy musí objevit. Jo? A když ten zákazník ji z toho chce jakoby použít pro dobrou věc, zní to šíleně, ale prostě to funguje. Jo? Ale když pak děláš něco, jako řekněme, standardního, zase ztrát tele, jako co člověk vymyslí, a uděláš to poctivě, to nemůže nefungovat. No jasně. To nemůže nefungovat. A lidi si to vychovají sami, protože použiju šarži, sejdou se mi tady tři Stratocastery, ve stejné šarže. Každý hraje jinak. Každý ten člověk je jinak. Když už jsme u těch dřev a u těch materiálů, z tvýho pohledu, protože o tom se vedou obrovské diskuze, jak vlastně velký vliv má to dřevo na ten celkový zvuk toho nástroje? Úplně největší. Tam není nejvíc. Takže si myslíš, že třeba, dejme tomu postavit kytaru z lípy, vlastně v úzovkách z obyčejného dřeva je mnohem efektivnější, než to udělat Já chci za lípu případek, to jsou vlastně. Mám lípu z roku 1973 a to stojí raketu. Hele, podívej, zase jsme u toho. Pokud je prostě to dříví, jakože je lípa nekvalitní, nebo někdo říká, že jasan nehraje, jo, prostě, že jo, to je, těch jasanových Stratocasterů je mraky. Já jsem, jo, zase záleží, co se komu jako líbí. A pokud to dříví je dobře pokácený, v lednu, nešvihne s tím v červenci v beton, jo. Jasně. Rozumíš, nějak si k tomu, jo, to... Když to dříví prostě máš opravdu ho každý rok přeložíš prostě, jo, když se za to platí peníze, musíš to teda ošetřit, protože bohužel rádo to vleze červotoždo, já budu, aby si žral úplně. To já rozumím, ale jako občas čtu vlastně takový ty jako pojednání, že na tom dřevu zaseš tak jako nezáleží. Ale tak nikdo nemá, rozumíš, ale jsme u toho, nikdo nemá tu rozlišovací schopnost. Nemůžeš nabízet bílý víno, to je horem dole, no jasně, to je vlastně. Já se to možná namočím prst, prostě ještě píchne vosa, ale tím to hasne prostě. Ale proč bych jim na to plival? Tak si bílý, když si bílý, jako já si nemám problém, to boha živýho. Rozumím. No já teda musím říct, že podle mýho názoru to dřevo hraje jako velkou roli, protože třeba zrovna u té kytary od tebe je to hodně znát vlastně, že ta kytara hraje sama o sobě, už na sucho, když do ní hrábneš, tak je to prostě jak harfa. Takže určitě. Ale ona se blbě krutí, že jo? To je ten problém, no, že pak když už to hraje moc,
Teď to zní hrozně, ale to je právě proto, je potřeba to trošku jako vybrat, jo, aby ten člověk se s tím netrápil, aby ho to bavilo a tak dále. Já třeba mám rád hrozně jasan, ale jasan se světlým hmatníkem nebo s maplenkem, to je prostě jako, to prostě to neumím hrát. To je tak přísná kytara, jo, že olše tati, no to říct slušně, hezky bude nějaký výraz, to se na ně nehodí. Jo, tati dáte v pohodě, jo. To je jedno, jako máš náladu. A ten jasan je zouf, jako ten jasan, prostě když nejseš prostě v pohodě, tak tě nakope. Jo. Ale když to umíš, a když se to umíš postavit, tak z toho dostaneš neskutečné zvuky. Což není bohužel můj případ. Počkej, vlastně, ty jsme se o to trošku zavadili, ty vlastně jsi byl kytarista, ale hrál jsi na kytaru. Hele, prosím tě, já jsem hrál a hrozně rád bych hrál, jenomže já mám hrozný mindrák a nemůžu být před lidi prostě. Já vůbec nejsem schopný, já byl schopný hrát u ohně jako nějakou dobu, ale prostě vlíct na pódium je pro mě nepřekonatelný problém. A vlastně až teďka, když vlastně dělám pro nějaký jako lidi, kteří fakt jsou profíci, tak pak slyšíš vlastně, že do dneška, když slyšíš ty slavný jména, který pokud mají zdravotní problém, než vezou na pódium, jako jo, tak se říkáš, já říkám, ty vole, proč to dělá ten člověk? No ono ho to hrozně baví, ale prostě vždycky... Ono je to vždycky asi o tom prvním pocitu, protože já jsem vlastně taky nervózní, když jdu na pódium z takového toho, abych to jako neposral, aby to všechno fungovalo, aby se nám něco nepokazilo, ale ve chvíli, kdy se to rozjede, tak najednou to jde pryč. Rozumím, ale... A pak už se ti z toho pódia nechce. Já se nerozjedu, mě se zatáhnou ruční brzdy, zarostou mi kaničky do podlahy a i konec, jo. A tohle jsem nebyl schopný dát. Jo, ale zase si to přetavil v to, že vlastně děláš skvělý kytary. Protože jsem chtěl být mezi těma lidma. Mě ty muzikanti nadchli, jako s kterýma jsem se vždycky jako potkal, který byli normální. Mě baví ti lidi neskutečně. Já nejsem bohem. Vůbec. Jako. Já jsem hrozná konzerva, teda v práci už, strojář prostě. Jasně. Já mám rád takový ty jako přesné věci. Ale ten život mě prostě bohužel naštěstí šíbnul jinam a ty lidi mě baví. Ty umělci, který mě posouvají. Jako, je to dobrý, no, vlastně, že se to tam v tobě jako potkalo a že vlastně... Mě baví to řemeslo, který je vlastně... Já jsem nejsem umělec, jsem řemeslník. Ale hrozně mě baví jakoby to řemeslo, který jako koketuje, a když je někdo výborný umělec a je to vynikající řemeslo, to je spojení. Přesně tak, no. Já bych se zase vrátil k té výrobě kytar, protože teďka jsme zase trošičku jako odběhli, ale nakolik třeba vlastně přijde taková kytara od tebe? Dejme tomu Stratocaster. Hele, Stratocaster teďka bez osazení, bez hardwareu, já mám rozdělený ceny. To znamená, základ je to, co mi dáš jakoby za tu kytaru a k tomu je hardware. Jo. Dobrý je to v tom, že dneska ty ceny e-shopy, jako jsem vlastně schopný, ty kluci, kteří prodávají ty díly, jsou natolik jako úžasný, že vlastně já mám šanci tu cenu internetovou mít. Jo, což tím fakt jako děkuju, jo. Petr Samech, Aleximu, Soler, Sivčák a tak dále. Jasně. Jenca Košář, prostě to jsou všechno úžasní kluci, jestli takhle můžu říct, který prostě dělají ty butiky a já je obdivuju, protože to je úplně jako úžasný, že to vůbec můžeme ty věci mít. No ale takže zákazník má výhodně cenu a k tomu si může vlastně ty díly naházet, jak potřebuje. Jo? Mm-hmm. Takže to si může dokonfigurovat a je mu jasný, když tam dá místo kobylky za 15 tremolo za 6, tak se mu cena zvedne. Jasně, jo? A to si může každý doma udělat. Jakoby, jo? Já napíšu, co dělám, co v jakých se mezích a takhle jakoby jedem. Jo? Takže to je ten základ. A ten strat, já nevím, to začíná někde kolem těch 30 teďka, plus to osazení k tomu. To znamená, jak se hodně rozšoupne, že jo? Můžeš mít snímače za tady výborný butikový, tady český, že jo? Fantastický, který vyjdu třeba nevím, na 5000, na 6 metrů, už přesně. Chci za nikoho mluvit. Takže jsi třeba nevím, na 40, 45. Jasně. No, ale dříví máš prostě vyzrálý, doživotní záruka. A to je právě na tom fantastický, protože od tebe si vlastně lidi za tuhle cenu koupí naprosto nekompromisní špičkový nástroj a za 35 v obchodě dáš za kytaru někde z Indonésie. 30 je základ plus 45. A za 45 si koupíš vlastně kytaru, která vlastně není ani jako top model od těch firm velkých, který vlastně ty kytary vyrábějí. Hele, je to, já ty ceny, já to neumím nějak jako úplně jako řešit, nějak to vždycky s tím bojuju, vždycky jsem jednou za 10 let se na selu zdražím. Ale hele, já jsem dělám pro zákazníka do Německa, který z toho byl úplně šílený, protože ten vlastně dostal, koupil si Telecaster, nikdy jsme se neviděli, dokonce jsme jeli na dovolenou, tak jsme mu ho vzali po cestě. A ten právě říkal, no ale tohle tady stojí 5-6 tisíc euro. No jasně. Jenomže
já chci dělat jako pro tebe, chci dělat pro konkrétní lidi, jo. Hmm. Ono jako představa, že to budu někam jako vyvážet, lifrovat nebo něco. To jsem ani tak nemyslel, no. Spíš jako, že vlastně já když si u tebe nechám vyrobit kytaru, tak OK, počkám si na ní, ale dostanu kytaru, která je naprosto top, jo. No. Když si vezmu prostě 45 tisíc a půjdu do obchodu, tak si tam většinou nekoupím jako pořádnou bohužel kytaru jako bohužel dneska už ne, v té kvalitě, jakou dostanu od tebe. Jo, takže vlastně tady vidíte, že když si počkáte a ještě si máte šanci tu kytaru sami nakonfigurovat, tak vlastně Standa vám je za skvělou cenu v podstatě. Jo. Ona se možná zdá vysoká ta cena, ale když si to potom přepočítáte vlastně na to, co dostanete, tak to nemá vůbec konkurenci. Takže určitě napište Standovi, on vám řeknu Janě, máš mě vyká. ty jsi teďka vlastně nakousnul, že jsi vez kytaru do Německa. Jaký poměr je mezi výrobou sem do Čech a výrobou do zahraničí? Hele, to jsou všechno Češi. Češi? Jasně. To jsou Češi, kteří buď žijou ve Švýcarsku, v Německu, v Anglii, ale pořád to jsou jako Češi. Já nemluvím jazyky, bohužel tohle, já jsem mnohokrát rusky. A nikdy jsem neměl tu potřebu, ten tlak se to jakoby naučit. Hrozně bych to chtěl umět, ale vlastně jsem línej. Vlastně nechci se tomu věnovat. Ne, to jsou všechno Češi. Vidíš, to mě překvapuje, člověče, protože bych čekal, že budeš mít mnohem víc zákazníků jako ze zahraničí. Vzhledem ke kvalitě, kterou podvádíš. Jo, ale víš co, mě baví vlastně ta práce. Mě ve finále, to se těžko souhodnout, jako mluví. Hele, jo, jasně, to už bych rád poslal, potom žádná. Ale vlastně, pokud lidi jako nepřijdou sami, tak jako, tak bychom se dostali zase do jiný jakoby diskuze. Jako zkušeností jiných kytarářů nebo i lidí, co dělají aparáty, který vlastně postírali a pak z toho vycouvali, protože to není jednoduchý, to už je malinko jako jiný biznis. Jasně. No, já to nejsem, jako třeba mít ředitele nad sebou, rozumím, který by tohle zprodukoval. To by asi fungovalo, ale o to se nejsem schopný starat. Takže já bych to nějak shrnul, takže v podstatě pokud tě někdo osloví s tím, že chce novou kytaru od tebe, nadefinuje si co chce za kytaru, domluvíte se na materiálech, na osazení a ta kytara ho vyjde třeba na 45 tisíc. To je vlastně strašně pěkný. No a když všechno tohle to proběhne, tak vlastně jak to dlouho trvá, než ta kytara od toho prvotního zadání, až pak ten člověk drží v ruce, jak to dlouho trvá? No, teďka budu přemlouvat jednoho hodně dobrýho zákazníka, velmi trpělivýho, že chtěl udělat anniversary model 50. narozeninám, tak budu přemlouvat, že k těm 53. to tak není špatný. Ať není měkké, že tam dáme teda 53. Prosím tě, teďka ta situace celková byla pitomá, narodil, že blbě, a tak jako dokola, covid, tohle, tak se to jako fakt schrnulo. Ale doufám, že se vrátím zase nějakých, nevím, 4 měsíce, půl roku, podle obtížnosti. Jasně. Ty si trošku teďka vlastně nakousnul ten servis, že vlastně děláš ten servis a nechceš ho jako pustit, protože ti to vlastně přináší ty zákazníky. Ale já z vlastní zkušenosti vím, že občas ti lidi musí přinést jako strašný pekla, ne, na ten servis. Protože ty jsi říkal, jak jsme dělali minule pro Tonyho Salvu tu kytaru, tak jsi říkal, že vlastně k tobě se vždycky dostávají ty průsery. No. Jak velký průsady se k tobě dostávají? Ale strašný. Prostě když to dává smysl, vidím tu cestu, tak se můžem i do takové šílenosti pustit. Jakoby. Ale už spolu nějakou dobu jedem. Ale aby sem chodili lidi, kteří vlastně jdou poprvé a přinesou mi jako rovnou v krabici v urbot něco, to já neberu. Taky teda musí mít struny, musí být složená, musí nějakým základu jako fungovat. Jo? Auto nemůžeš taky dát. Hej, rozdíl, jestli přineseš veterána z rakoviště, anebo autem přijedeš. To se bavíme o něčem jiném, to jsou úplně jiný prachy, že jo, samozřejmě. Jasný. No. Takže to je takový, hele, ten servis zase, když je to, neberu věci v záruce teda, cizí. Jasně. To už jsem odboural, do toho prostě nejdu. Jako starám se samozřejmě o zákazníky, jedem, beru zakázky, no, šílenosti, no. To jsou výzvy, někdy to je jakoby výzva, ale těch výzev je čím dál tím míň. Mrzí mě, že nemám dost místa, protože bych klidně jakoby někoho vzal
i jako doučení, když budu na myšlení. To jsem se chtěl právě zeptat, no, jakože, no. Jestli si nepřemýšlel o tom trošku jako rozšířit tu výrobu a třeba... Hele, rozšířit, no rozšířit jenom tak, abych se vešel, no. Přemýšlíme o tom, ale ty peníze jsou šílený, který by ta dílna stála a vlastně jsme v takové fázi, že jsme si řekli, hele, zkusíme tím procesem projít a uvidíme, no. Ale já dělám rukama, no, tak to víš, no. Spousta lidí se mě ptá, vlastně, neznáš dobrýho kytáře, potřebuji vyměnit pražce, přebrousit pražce, no. Elektriku. Vlastně bereš nový klienty pořád? Ale teď, jak ta situace se shrnula, tak teďka mám prostě fakt objednávám na ten březen, jo. Což chápu, že je šílený, ale já vlastně kvůli tomu servisu pak nestíhám výrobu. A to je jedno nebo druhý. Jsou lidi, kteří vyrábějí a servis vůbec neberou. To jsou lidi, kteří se neberou servis ani vlastních kytar, jako, což mě přijde úplně neuvěřitelný, ale já jim svým způsobem jako rozumím a vždycky, když mi někdo jako zavolá, hele, tam je Jirka Omarodil, nevezmeš to, jako, jo, jasně, pojď, pomůžeš jako člověk, to kolega, nemám s tím problém. Ale takový to plánovaný, hele, nedělám servis, to je přesně ono, taky bych se chtěl vyjít jako svoji práci, jo, jako dělat servisy celý život, jako jasně. Úplně jenom servisy, ta výroba mě fakt jako, baví mě obojí, ale musím to vybalancovat, když je toho moc, už je toho příliš, jo. A právě já teďka to mám rozhozený, že nový klienty beru, ale ty moje ovečky musí, jako na ně musí mít místo. Jasně. Já jsem v poslední době zažil takový ty paradoxy, že vlastně někdo si koupí v obchodě kytaru, nějaký značky, prostě takový ty známý a vlastně přivezou si novou kytaru, ale ta kytara potřebuje vlastně v podstatě předělat. No jo. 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 Že mi to přijde takový celkem jako komický, že dáš za tu kytaru poměrně dost peněz a vlastně ta kytara je nepoužitelná, když ji dostaneš z toho. No, protože to je ale ve všem, to není jenom v kytarách, to se děje ve všem. Já zase kupuju věci, já si kupuju boty po internetu, jako jo, jasně, mám to vyzkoušený. Nepojedu tam někam do Českých Budějovic si to kupovat, takže si to nechám poslat, já tomu rozumím. Ale prostě u těch kytar, pokud teda chcete ty kytary mít, teď jsou butiky. Jo, rozumíš? Když to přišlo, kluci to rozbalili, že jo, na krámě, že jo, slavná, na Jungmaňáku byl obchod, že jo, tam se nakupovalo, jo, ty kluci to měli každý den, že jo, Pavel, že jo, vždycky prošel prostě ty kytary, každý den to musel se řídit, muselo být v nějaký formě, jo, nabídnutí bylo to, fungovalo to, jo. Ty obchody jsou takový i dneska. Vím, že některé firmy to dělají vlastně tak, že vlastně mají třeba výrobu v Číně nebo v Indonésii a pak ty kytary přijdou zpátky k ním na nějakou centrálu, třeba do Ameriky, nebo to tam udělají ten, že to vlastně rozeberou, dají to zase zpátky a pak vlastně samozřejmě ten nástroj je potom dražší, ale jsou to většinou nástroje, na který už potom nemusíš sáhnout, protože přijdou fakt jako špičkově seřízený a funkční. No. Ono je to navíc a ta cena se tam promítá a zákazník chce nízkou cenu, ale pokud někdo chce tu nízkou cenu, tak samozřejmě, že jo. Ale v zásadě proti těm e-shopům jako vůbec nic. Když tě tak jako poslouchám, tak vlastně ty jsi hodně zaměstnaný, prostě máš té práce hodně. Hele, postavil jsi někdy kytaru pro sebe? No ne, nepostavil, člověče, protože... Já jsem kvůli nějaký výstavě, bo dvě výstavy byly nějaký, tak jsem stavěl nějaký věci jako navíc. To se okamžitě prodalo. Hele, to je s tím problém, já vlastně nevím, co bych chtěl. Já jsem vlastně sám sobě nejhorším zákazníkem. Takže Kovářova kobyla chodí bosa, jo? Kovářova kobyla chodí bosa, kamarád mi dal starý RGčko, čínský nějaký, nebo korejský, který vlastně jako mám. Počkej, ale... takže ty hraješ na čínskou kytaru. Tak to je výborný. Protože na to není. A ještě se mi povedl majstrštěk zákazník zdaleka, který právě jsme mu stavili s Petrem Jurkovičem před 25 lety kytaru, tak ji potřebuje zgenerálkovat a já, že mu prostě vezmu to starou. A říkám, hele, to je stará nějaká, to vůbec neřeš Korea, prostě v hrozném stavu. A pak jsem si jsem omylem půjčil kamarádova Japonce. Tak jsem byl kamarádovi, říkám, ty vám, to nevadí. Dobrý, tak jsem o tom zákazníkovi a on říká, mně se zdálo, že máš tu laťku nějak vysokou. Takže jako, jasně no. Hele, víš co, mě to vlastně je to o tom, že ji vlastně jako nepotřebuju, aktivně nehraju a vlastně dělám si to pro sebe. Hele, já si jdu v tuhle chvíli vlastně asi jako radši hrát s dětma. Tak to je všechno. Já ti, Stando, moc děkuju, že jsi mi poskytnul tady ten skvělý rozhovor. Ty jsi taky takový vypravěč. No. Co? Što mě lidi, kteří jsou vůbec... Ale jenom o něm měl. Ne. Vždycky rozčil lidi, kteří jsou ukecanější než já. Což je málo kdo. No, já naštěstí nejsem moc ukecaný. A my tady pro vás máme další soutěž.
A mám pro vás takovou otázku. Ta odpověď zazněla v dnešním díle. Který dřevo vám může nakopat, pokud nemáte svůj den? Najdete to někde během tady toho videa, tak se na to podívejte celý. Pošlete nám to odpověď na e-mailovou adresu, kterou vidíte teďka tady dole pod náma. No a my z vás potom vylosujeme jednoho vítěze a ten vyhraje poukaz na 500 na servis tady u standy. Takže myslím si, že vítěz je opravdu lákavej. Vítěz. Ještě jednou. Takže myslím si, že cena je opravdu lákavá, takže běžte do toho a určitě odpovídejte. Tak jo, všechno víte k soutěži, já ještě jednou děkuju Standovi. Děkuju. Já děkuju taky. Těšilo mě. Mě taky těšilo, samozřejmě. No a pokud se vám líbí to, co tady dělám, tak jako obyčejně, samozřejmě nezapomeňte dát odběr našeho YouTube kanálu tady dole pod náma a nezapomeňte na ten zvoneček. Ten vám řekne, že je venku něco novýho. Samozřejmě mrkněte na všechny naše sociální sítě. Jsme na Instagramu, na Facebooku, máme webové stránky. Komentujte, lajkujte, sdílejte, mějte se fajn a čau.